den, jsem Tereza z La Home a dnes bych vám chtěla ukázat krásné dveřní a okenní zarážky. Zarážky vyrobené z textilu jsou naplněné jemným pískem nebo drobnými kamínky tak, aby byly dostatečně stabilní. V horní části je potom jemná výplň, která pomáhá udržet tvar celé zarážky. Zarážky buď můžeme mít z bavlny, jsou různě zdobené, s nápisy, nebo třeba s manžestrou, zdobí je často srdíčka, nebo různé veselé motivy. Ahoj, já jsem Klárka a chci vám dneska ukázat hezký zarážky. Tak, tuto je zarážka s pejskem. Když máte otevřené okno, aby vám nezabouchly dveře, tak si je můžete dát. A nebo tady je sovička taková, má tu kytičky, používám ji třeba ráno, když se otevřou dveře, že si ji tam dám, aby mi držela dveře. Tady je další pejsek, tady má ocásek a tady máme třeba ještě takovou lišku, je chlupaťoučka, můžete i s ní spát, ale je taková těžká. Tady je ještě taky liška, která takhle spinká. Zarážky jsou skvělé nejenom, když se větrá, můžete je ale použít i v domácnosti, kde jsou malé děti, aby si nepřiskřípli prst do dveří, anebo tam, kde jsou domácí mazlíčci, abyste zajistili, že se vždycky dostanou ke své misce.